Ahoj, tady je Eva z Effective Czech. Učíte se česky a některá česká slova se vám pořád pletou? Pak jste tady správně. Právě posloucháte český podcast 100 slov, která se cizincům pletou. Poslouchejte dál a příště už to nespletete. Šátek nebo šálek? Šátek nosím na hlavě nebo kolem krku. Šálek je malý hrnek, který máme na kávu. Dneska si vzala nový šátek a ten jí spadl do šálku kávy. Šátek. Když se řekne šátek, vždycky si vzpomenu na svoji babičku. Ráda nosila šátky na hlavě. Měla různé druhy šátků a bez šátku nechodila ven ani v zimě, ani v létě. Ten nejhezčí byl bílý s růžemi a mám ho ve skříni jako památku na svoji babičku. Já nosím šátek, jen když mě bolí v krku. Omotám šátkem krk a čekám, až se to zlepší. Šálek. Och jo, když jsem umývala nádobí, rozbila jsem svůj oblíbený šálek. Šálku upadlo ouško, protože mi vyklouzlo z ruky a spadl na zem. Pamatuju si, kde jsem šálek koupila. Byl to nejkrásnější šálek ze všech šálků v obchodě jedné hrnčířky. Musím zkusit ouško přilepit lepidlem. Určitě už stejný nikdy nikde nekoupím a bez toho šálku přece nemůžu žít. Slov, která se cizincům pletou, je ale mnohem víc. Jestli se vám epizoda líbila, dejte sledovat můj podcast, ať vám žádný další díl neuteče. Nebo si kupte moji krásnou barevnou knihu 100 slov, která se cizincům pletou, a pletoucí se česká slova už vás nikdy trápit nebudou.